Takže čau, předem se chci omluvit, že tady nemám svoji silce, ale počala jsem jí někomu. Ale tam neřešte. Takže prostě tady máme balíček. Problém je, že už jsem ho trošku rozbalila. Bylo v tom toto, ale ještě jsem tady rozbalila. Ale ještě tolik izolepení jsem z toho odmotala, takže ještě musíme izolepovat. Takže doufám, že vám to nevadí, ona se mi to teď švipla, takže... A trvalo to 5 minut, než jsem to rozbalila. Skoro rozbalila, nebo spíš. Vůbec nerozbalila, ale to je jednou úplně. Si přijdu domů, že jo. Čeká tam na mě balík. Tyvaga. To se mi stává pořád, ale to neřešte, prosím. Mě můžete vidět na Instagramu, který jsem někam psala, ale nevím kam. Já vám ho tam napíšu, když tak, a můžete mě sledovat, jestli chcete. Teda, prosím. Ne, prosím, ale prostě. Já tam už nic nepřidávám, ale budu tam přidávat teď LPS, takže si můžete to. Já asi fotky, co jsem tam měla, vymažu. Nebo tak. Možná, že už víte, co to je za pečka. Musíme tu otvorit. Já s těma svýma nechtama jsem blbá na to otvírání, protože nechty jsou neskutečně blbý. Na otvírání. OK. Mám to. Počkej, já vím, že si chováme k debil, ale já už se neskutečně těším. Už to je, skoro. Vidíte, že to je bublinkový folii. Ještě jezerčíka vemu, ne? Běž. Tak jo? Počkejte, takhle. Och jo. OK, takže... Už to má 2 minutky. Jo, já vím, že vás to nebaví. Vy se mnou rozbala, klidně si to přeskočte. Jsem to trošku nevymátla. Já nebudu říkat, co v tom je za pičpáka. Ale boží. Je vzácnej. Stále mě vzácnej. Už mi z toho vůbec peníze. Jinak mám tady od flašky, od Relaxu melonovýho. Tady mám od ty flašky. Čau. Moje prst. Takže, OK. Takže, chvilka napětí. Stavím k sobě. PS, bublinky, ale už nepraskají. Jo, praskají. Chvilka napětí. Je to tento jezevčík. Kecám. Je to tento kokr.